Myslím si, že dneska se nám to moc nepovedlo. Začali jsme naprosto bez energie, celý první poločas od nás byl takovej bezkrevnej, takovej, jako by jsme nechtěli vyhrát, jako by jsme se nechtěli porovat o to vítězství. Dostali jsme 46 bodů a tím to asi jakoby podle mě všechno začalo. My prostě nemůžeme hrát takhle, nemůžeme hrát pomalu, nemůžeme hrát v obraně bez energie a nemůžeme hrát tak, že věříme naší obraně jedna na jedna. My potřebujeme si v obraně pomáhat a to nám dneska nefungovalo. Ve třetí čtvrtce jsme se dokázali dostat zpátky tou malou sestavou a přebíráním, ale bohužel pak nám asi trošku chyběla energie. Navíc nám chyběl Šimon Svoboda, který je pro nás v posledních zápasech poměrně důležitý hráč. A museli se nám dostat kluci, kteří zatím nemají takovou zkušenost s mužským basketbalem na nejvyšší úrovni. Takže to si myslím, že nás taky ovlivnilo, ale myslím si, že z naší strany to dneska nebyl dobrý výkon a Sluneta je velmi kvalitní tým s dobrýma individualitama a potrestalo nás za to. Jo, dneska jsme vyhráli, vítězství venku hrozně důležitý. Myslím, že jsme dneska ukázali kvalitu než nějaký dobrý výkon, protože si myslím, že dokážeme hrát líp, bylo tam hodně nekoncentrovaných věcí. Dali jsme Brnu ve třetí čtvrtině šanci, ale samozřejmě nemůžu si stěžovat, protože jsme vyhráli v Brně o 19 bodů, to je super. V dnešním zápase jsme nebyli schopni ubránit tři klíčové hráče, kteří měli dost často i druhé šance, kdyby jsme nebyli schopni odstavit na záda na obraném doskoku, ale to si myslím, že rozhodl zápas. Tak já jsem rád, že jsme si v poločase řekli, že to nebude jednoduchý, protože Brno je velice silný tým. V poločase jsme vedli o 10, ale ztráta koncentrace proběhla, 5 minut jsme nehráli, co jsme chtěli, ale myslím si, že těch 35 minut jsme byli lepší tým a nechali jsme soupeře na 70 bodech, takže za nás určitě výborná obrana. Takže přece jenom hrajeme útočný basket a když necháme dát 70 bodů nebo i 80, tak za nás to je výborná obrana, takže jsem za to hrozně rád.